Víš, co jsem našel ve Vovku v Pandarii? No. Nemo. Znáš ten film normálně, Nemo, ne? Hej, kdo by ho neznal? Je spíš můj děda. Jo, u starců už je to normální. Počkat, kde je tady ta retardovaná rybka? Doris! Je v prdeli. Alze. Jop. Sežralej drtička. Tady jeden pandarian se na mě dívá jinak. Oh. Divně. Not bad. Je to pihatec, smrdí mu vajce. Určitě. A mám malý kokot. Jak v cizí kůži. Fuj, já mám pihaté koule, vypadá to, jako by měl tři.